Jan Želivský byl radikální husický kněz a kazatel. V červenci 1419 dokázal vyburcovat lid natolik, až to několik hodin později skončilo novoměstskou defenestrací. Jistě už všichni tušíte, že nás dnes čeká návštěva zastávky Želivského. A začneme tramvajemi. Ty sem vozí Pražany už od roku 1907, i když příslib elektrických podniků vystavět trať byl dán už v roce 1897. Menší skok v čase. Měsíc před otevřením úseku metra 2A v roku 1980 tu byla vybudována třetí staniční kolej směrem z centra. Tento krok byl inspirován 2 roky starou realizací na Hradčanské, kde se systém náramně osvědčil. Špatné směrové podmínky oblouku a výhybky ale způsobily, že se prostřední kolej postupně přestala užívat, až byla nakonec zrušená úplně. V říjnu 1999 byly koleje vytrhány. Ostrůvek a podchod ale zůstaly přibližně v ose dnešní koleje směrem do centra stát dál. Odstraněny byly až v rámci rekonstrukce části Vinohradské ulice v roce 2012, kdy trať dostala dnešní podobu. Toto ale není jediné místo, kde staví tramvaje. Aby totiž zastávka obsloužila i směr z Ohrady na Fluohru, naproti přes křižovatku máme další pár nástupišť. Ačkoliv se taky jmenuje Želivského, je tu vyznačen přestup na metro, nejbližší vstup do vestibulu leží asi 150 metrů daleko. Někdy se těmhle zastávkám taky říká strojimport, a to podle podniku, který kdysi sídlil v tomto domě. Tramvaje a zmíněné metro ale nejsou viděnými dopravními prostředky, které uzel využívají. Totiž i autobusy tu mají podstatné zastoupení. Končí, respektive tu začíná a projíždí tudy celkem 7 linek, z nichž některé tu zastavují hned 2x. I autobusové zastávky jsou totiž roztáhané po celé křižovatce. Tady v ulici Votické zastavují celkem 4 linky směrem na Komořany a Jižní Město. Naproti přes křižovatku stojívá jenom 124 na Habrovou. Některé začínající linky zastavují v prostoru zastávek tramvaje u metra a k výjezdu mají dokonce vyhrazený jízdní pruh. Jiné zase nakládají své cestující o kousek vedle. Tady, na autobusovém terminálu v ulici Izraelské. Zde je i výstupní zastávka pro končící linky. Najdeme tu ale i tuto dobíjecí stanici, neboli dobudku, s trolejemi pro dobíjení elektrobusu SOR EBN 11. S ním se můžeme setkat v pracovní dny na třetím pořadí linky 213 a o víkendu rovněž na třetím pořadí 163. Pokud to máte trochu zmatek, tak to je nás víc. Ale možná právě proto se takovým místům říká dopravní uzly. Jediným prostorem, který není nikterak složitý nebo zamotaný, je stanice metra. Tam se ale bohužel nepodíváme, jelikož dopravní podnik nám natáčení uvnitř dlouhodobě neumožňuje. My jsme se však nenechali odradit a několik záběrů jsme pro vás přeci jen natočili. Tehdy konečná úseku 2A metra s původně plánovaným názvem Olšany byla otevřena 15. prosince 1980 k 600. výročí narození Jana Želivského. Provoz byl zahájen o 4 dny později. Je ražená, trojlodní, s nástupištěm v hloubce 26,6 metrů pod povrchem. S tím stanici spojuje jeden eskalátorový tunel ústící do jediného vestibulu se 7 výstupy. V něm najdeme nejen kamennou mozaiku Jan Želivský a jeho doba od akademické malířky Jiřiny Adamcové, ale také nezvratné důkazy o bývalé existenci 3. výstupu u tramvajové zastávky. Skutečně jde o složitý přepravní uzel, který jde jen těžko hodnotit jako celek. Jelikož mi ale nic jiného nezbývá, uděluji dnes rovných 70%. Snad jen dodám, že tohle byla 70. recenze zastávky na metrobusu, a tak jsme pro vás vybrali trochu speciálnější místo. Pro dnešek se s vámi tedy loučím a doufám, že nám udržíte přízeň i nadále. Podobnost čísla recenze a hodnocení je čistě náhodná.